Vítejte u Zpráv živě. Jmenuji se Míša a opět vás provedu těmi nejdůležitějšími událostmi uplynulého týdne. Společnost Intel zveřejnila nové finanční výsledky za poslední čtvrtletí roku 2015 a dle výsledků si vede dobře. Navzdory tomu, že počítačový trh má obecně trochu problémy a v divizi počítačových čipů Intel zaznamenal meziroční pokles o 1%. Intel ale ukázal, že jeho snahy oprostit se od velké závislosti na trhu s běžnými počítači se mu relativně daří. Intel se zaměřuje na servery, datacentra, která už tvoří 30% příjmu, ale také na další biznisové oblasti, jako třeba stále populárnější drony. Stejně tak je Intel hodně vidět v oblasti robotiky a nových miniaturních senzorů. Steam dlouhodobě shromažďuje údaje o tom, jaký hardware hráči využívají. Nyní vydal poslední statistiky za prosinec 2015, které přinesly změnu mezi nejoblíbenějšími grafikami. Na první pozici je Nvidia GeForce GTX 970, která tak předběhla integrované notebookové řešení Intel HD 4000. To se často započítává, i když je v počítači další herní grafická karta. Na Steamu využívá GeForce GTX 970 téměř 5% uživatelů. Je zajímavé, že levnější model GTX 960, který si z recenzí odnáší i lepší hodnocení z hlediska poměru ceny a výkonu, je až o několik příček níže. Už tradičně vydává v lednu společnost Splash Data, jejíž aplikace slouží ke správě hesel jednotlivců nebo celých firem, statistický přehled nejpoužívanějších hesel za uplynulý rok. Stále je dost velká popularita hesel, která jsou velmi snadno uhodnutelná a tudíž se ani nedají považovat za bezpečnou ochranu uživatelských účtů. Z meziročního srovnání lze potom vypozorovat, že uživatelé jsou nepoučitelní a stejná hesla se na předních příčkách opakují stále dokola. Vážně, jestli používáte 1, 2, 3, 4, 5, 6, nestěžujte si, až vás hacknou. Šéf ruského institutu pro rozvoj internetu a Putinův poradce Herman Klimenko podle ruského deníku Vědomosti provozuje torrentový filmový katalog Tornado.ru, i když nepřímo skrze další společnosti. Tornado je spíše menší katalog, nicméně Klimenko se za jeho chod podle Torrent Freaku jasně postavil a je na něj hrdý. Pravděpodobně se tedy jedná o nejvýše postaveného piráta v Rusku a jeho dřívější vyjádření k větší toleranci pirátů ze strany autorských svazů tak dostávají nový rozměr. Před rokem New York zveřejnil plán na vybudování bezplatné městské Wi-Fi sítě Link NYC a svůj slib dodržel. Na přelomu roku zprovoznil první hotspoty, které nejspíše budou městu závidět všechna ostatní. Projekt Link NYC totiž podporuje přenosy standardu 802.11ac a díky připojení hotspotu optikou dosahuje rychlost Wi-Fi přenosů přes 300 megabitů za sekundu v obou směrech. Hotspoty jsou zabudované v reklamních poutačích, z jejichž výnosu bude financovaná i celá síť. Kompletní síť Link NYC nabídne okolo 7000 poutačů z hotspoty, pokryjí tedy velmi hustě prakticky celý Manhattan a sousední Brooklyn. Mike Hearn, jeden z klíčových vývojářů Bitcoinu, je přesvědčený, že Bitcoin zklamal a započal jeho pomalý skon. Aby dodal svým slovům váhu, prohlásil, že se všech svých Bitcoinů zbavil, na což trh zareagoval zhruba 10% propadem. Problém je údajně v Číně, kde jen několik těžařů Bitcoinů ovládá nadpoloviční většinu autorizací transakcí. Ti se pak brání změnám v šíření Bitcoinu, protože by mohli o tento vliv přijít. Bitcoin ale po krátkém poklesu zase stoupnul na hodnoty z předchozího týdne. Minulý týden jsme slavili hned několik kulatých výročí spojených s počítači. Uplynulo 30 let od vytvoření prvního počítačového viru. Ten ještě nic neničil, jen se šířil a dokonce jako reklamu vypisoval plnou adresu a telefon na své autory. 15 let uběhlo od spuštění internetové encyklopedie Wikipedia. Jen málo který školák si dokáže představit vypracovávání domácích úkolů bez jejich znalostí a v běžném životě tato komunitní encyklopedie nahradila tradiční mnohasvazkové papírové encyklopedie. 10 let pak oslavila javascriptová knihovna jQuery, která se už stala běžnou součástí téměř každého webu.
To bylo pro dnešní den ze zpráv již vše. Vy se ale ještě můžete podívat na Týden mobilně s Honzou a Filipem. Zítra pak na vás čeká pravidelný Týden živě. Za týden se mnou zase naschledanou.